myslím, že nabízíme takovou jako dobrou kombinaci stabilních podmínek pro zaměstnání. U nás určitě to zaměstnání ocení lidi, kteří se chtějí v nějaké instituci etablovat a strávit tam třeba delší část své kariéry. Na druhou stranu je to instituce relativně demokratická v tom smyslu, že když přijde člověk vlastně čerstvě po škole, absolvent, tak během několika málo let, dejme tomu 2-3 let, se může do toho týmu zapojit tak, že skutečně výstupy jeho práce probublají, až vlastně do bankovní rady k tomu nejvyššímu vedení může člověk jakoby vidět jednoznačný přínos pro rozhodování jako měnové politice, tak nebo o bankovním dohledu, finanční stabilitě. Takže stabilita, ale na druhou stranu možnost relativně rychle se prosadit. Banka je velice složitý organismus a není to v žádném případě jenom o hledání nových obchodních příležitostí, o prodeji produktů a služeb, ale je tady i velká plejáda činností, které souvisejí například s regulací, s takzvanou compliance, to znamená, je třeba sledovat, aby banka postupovala striktně v souladu s tím, co jí umožňují pravidla, předpisy a zákony. A to jsou věci, kde ten nápor té činnosti v průběhu let posledních 10-15 neustále narůstá. A samozřejmě to jsou činnosti, které jsou sice velice důležité, ale ne vždycky je v nich takový kreativní moment a kreativní prvek. A ne každý, který třeba přichází ze školy z plný elánu a chce prostě nějakým způsobem rychle uspět a být vidět, tak nemusí to každému takhle vyhovovat. A tím pádem samozřejmě po jisté době přichází nevyhnutelně prostě jakési prozření těchto lidí a hledání prostě nějakého jiného poslání. Já jsem tady vlastně mluvil i o tom, že jako jeden z významných faktorů jsou i ty soft skills, protože na začátku té kariéry já se nakonec nějak vybírám podle toho, jak ten člověk zapadne do týmu, jestli je fajn, jako jestli to bude fungovat. Ale zároveň jsem zmínil, že je velmi výhodný už na vstupu mít nějakou jakoby znalost něčeho. A když bych měl, těch znalostí může být celá řada, když bych měl vybít jednu, kterou já dneska vidím jako naprosto zásadní, tak je to práce s datama. Jednoznačně, protože ať už je to, tady jsme na vaše éře, že se budeme bavit třeba o bankovnictví právě, o kterém jsme tady diskutovali, tak to je vlastně už jedno, jestli jsou to riskový data a riskový modely, nebo jsou to věci kolem lead managementu a práce jakoby s kampaněma a prostě pro marketingové věci, nebo jsou to věci kolem produktu a nápočtu, nebo jsou to věci kolem finančního reportingu. Prostě ty data se prolínají všude a nový jakoby metody, jako jak s těma datama pracovat, ať už to je potom třeba AI nad tím, nebo prostě jako jakákoliv jiná data science, tak to je podle mě dneska úplně to, co já bych vypíchnul, co se dá naučit a je to hrozně jako velká výhoda na tom vstupu.